na kočka, dívej se na ní, potvora. Ještě, že to máme už na konci. No to je jasné, ale ty srazy, tak je to stejně na vás, že? No, tak bylo by to zase teoreticky otázka, jestli jsem jich mohl vidět kdy, kolik jsem jel a tak dál a tak dál. Jak oni tam nemají co přebíhat. Ježíš Maria, já jsem říkal, kolikrát přidej plyn. Tady teda víc plynu mít v pojíči. Ano. A to je kvůli váze nebo je kvůli... A je kvůli váze. Tady je asi správně, ne? Tady správně. Nemělo by to ani skákat nějak extra, prostě mělo by to být krásná, plynulá, normální jízda. Takže na semafore doprava. No ale pozor, jezdíte jak divočák a potom to tak vypadá. Vidím, brzdím, jasné. Příště vás nechám jet dál a hned vás péruju. Jak dál, však jsem reagoval. Jo. Ti byli drzí teda. A tož tento je ještě drzí. Ty vole! A je to.